mal zpívat baladu o Milanovi Postupu. Když byl ještě malý, ještě neskušený, baba neměla čas, tak ho poslala k rodince. Hned vedle silnice a tam se to nepokazilo. Cizák jménem Radek byl zkažený až na zem. Vymýšlel si furt nějaké píčoviny, jako hrát si na Bugs Bunnyho na ulici, či si hrát na opici na stromě. Malej Milan už byl pomatený, že rovnou frusnul slinu na minařík a jeho věznění neznalo hranice. Vláčil tla vesnice a nejvíce svého bratra. Lezl Radek s Milanem po plotě, jeden z nich ztratil rovnováhu, slétl dolů, kde na něj číhali kopři v pár psích, hoven celý odsraček. Běžel po louce, znovu upadl, ale teď po ledovce odřel si celý nos a přišel i o kus svého bimbase. Po nějakém čase přišel zpět k babičce. Bohužel ho přistihla strašná tragédie, zajela ho paní a jako úplatek mu narvala šloula. Bobony dostáhnu na střední, šlo to celé z kopce, samej chlas a trubky v jeho slipech. Nevěděl co dělat, tak se předávkoval marťankama. Probudil se a zjistil, že na něj čeká nejvyšší zkouška. Udělal nevědomé střední školství, hlásil si se hned na pracák. Našel si ženu s dětskem, vydal jí pračku a šel zas dále. Teď už pracuje spokojeně jako šipka do zadku lídra. Ještě si ublížil vostroj, když dal hlavičku plechu.